Bambuslí, zdraví vás váš 29 a dneska jsem se rozhodl, že budu natáčet cechovní podzemko a toto cechovní podzemko bude 10. A náš vůdce říkal, že to bude naštěstí a že možná to prohraje. Takže se dívejte a skvělou podívanou. Takže Citronicek 56 nemá šanci, že jo. Pak po něm jsem já. Super jsem. Prostě jsem machr. Krásný kritik, ale ne, zemřel jsem. Takže proskočíme to párkrát. Mám už takový stovky, víte co myslím? Takže já bych řekl, že tohle asi cechovní podzemko prohraje. Protože, ale kdybychom to vyhráli, tak by to bylo krásný dárek, že jo? Vánoční takovej, víte co? Co to nechám. Takže Elite Snake 320 proti lakotnému Gremlinovi. Takže se dívejte, já chvilku nebudu mluvit, protože mě to nebaví komentovat, že jo. No, prostě. Počkejte chvilku, jenom něco. Vlastně nic. Já jsem myslel, že zapnu nějakou hudbu, ale to je jedno už. Hej, příště. Přesták, ne? Jo, a omlouvám, že dělám to, že po smrku, protože jsem trochu jakoby nachlazený, takže promiňte se za to. Doufám, že mě za to nebudete dislikeovat. Mě velice nechtělo, trochu přeskočíme. Nechce se mi čekat pořád. Martin 1233 Heiselen. Nevadí, mi to napraví. XXXX tady je. Trochu to přeskáčeme, protože to je moc postav. Když to vezmete. Jo, tak mohli bychom tohle dát. Ale povím si, že to... a už se chyluje ke konci. A tady to nechám. Ale vím, že to prohrajeme. Protože jsme slabší. A náš shot to nedá. A je to náš vůdce, Nikolník. Krása. Shit. Tak, teď je to tak to asi nedáme. Takže vidíte, že i silný prohrál. Určitě teda. A je to náš shot. Je to 167. Ale vidíte, že dává moc malý, až proti němu nemáme šanci. To by musel být nějaký zázrak, vidíte, si nás dá na jednu ránu. Takže cechovní podzemku končí, nezdolali jsme ho, o kousíček, to nevadí. Musíme být větší toho levely. Čekejte chvilku. Takže vidíte, jo, ještě pardon, něco napíšu. Takže jsem tady napsal, že jsem to natočil, sice vím, že to bude takový, že jsme to prohráli, že jsme lámy, tak mi to klidně tam napište, mně je to jedno. Takže jdeme dál. Takže tady si dáme to listo. Jdeme na S23, kde se nemůžeme. Tak jdeme na S3. Jdeme dělat na spůdka. Jdeme na spůdku zase. Se dá, že jo, jak jsme prohráli. Se dalo čekat, ale nevadí. Tady jsme se nedali hospodu, no tak zkusíme aspoň arenku. Vidíte, podívám, vám něco ukážu, mám 32 houbeček. Takže viděli jste 32 houbiček, což je super. Což mě se strašně líbí.
Doufám, že to bude mít taky někdo takhle, jako já. A jo, dělej. Takže dali jsme si arénku. Dáme hospodku. Jak jinak, že jo, tak. Dneska je neděle, takže čtvrtý adventní. A jestli chcete, tak se koukejte na jedničku, dávají tam, co to dávají, o 12 měsíčkách. Je hezká pátka. Tak hlavně mi nedávajte za tohle dislike, jinak je naštvete. Jo, takže tady no tak dáme tohle z toho. Si to je trochu na inteligenci, ale to nevadí. Mi to napraví. Není super. Čepičku. Tak jednu houbičku dáme do toho. Ne, doufám, že to nevadí vám. Jsem spotřeboval jednu houbičku, doufám, že za to nedáte dislike, jinak vás zabiju asi. A pište mi už někdy na komentáře zajímavý, že tak? To zajímá, tady Wars, tady pořád nemám ty blbý kalhoty. A na inteligenci, super, berem. Čorky. Jo, a zapomněl jsem vám něco ukázat, co jsem vyhrál na F14. Když jsem zkoušel to podzemko toho Sakabuse, tak jsem vyhrál krásný tenhle epic. Na 3 staty. Inteligence, výdrž, štěstí. Takže tenhle krásný epic jsem vyhrál. Což je dost super. Je super, super, duper. Tady nám běžel ten, takže teď se jdeme tohle to postavím do S23. A jak jste viděli, tak jsme to prohráli, ale tak jakož jo, tak jako mě to až moc nevadí. Tak jsme to sice projeli, ale se dá. Teď až budeme větší levely, tak se nám to bude taky machrovat. Čekejte chvilku. Tady jenom něco, jestli můžu, jestli vám to nebude vadit. Tak, to se tam vidíte. To je channel můj, no, tak to vás nemusí zajímat. Musím rozsvítit. Nebo já to udělám takhle. Hop, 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 hop. Čekejte chvilku, ne vás nic. Takže to vás nemusí zajímat, kdo to přišel. Úplně nemusí zajímat. Takže já bych se s váma chtěl rozloučit. Ne, ještě tady, to z hospodu nám dojedeme aspoň. To máme to dojedeme. Takže vidíte, dal jsem level 9. Tady je houbičkový den. Dneska už skoro nebudu dát moc. Teď si užít Vánoce trochu. Tak zítra je pondělí, což je... Zítra je pondělí, takže 23.12. což budeme točit vánoční videjko, což bude poslední v těch svátcích. No, možná znáte mi přesně, že? Takže tady nám jde hospoda. Takže dali jsme ji a takže dám hlídku. Jste slyšeli z mojí mamku, tak za to se omlouvám a klidně mi dejte za to dislike, mě to nevadí. Takže já jsem z S3 skončil, z S4 taky končím. Takže tady se s váma loučí Mimi 29, tady se s váma loučí Mimi 29, tady se s váma také loučí. Takže s tímhle epikem krásným. Jo, a můžeme zkusit ještě tady, tak trendy. Tak. Co dáme? Pirata Temovou se musíme Temovou saka. Tak, vidíte, vyhecovaný parfant. Takže mě dal na 2 rány, což je zlé a trapné. Dáme arenku ještě. Citronada. Tak.
prohráli jsme o malinký kousíček. Čekej, takže za to dole se omlouvám a čau.